Je tady pan Odvárka. Pane Odvárka, vy máte roušku přes celou hlavu, to není dobrý. Protože pak není vidět, že jste Odvárka, rozumíte to? No, takhle aspoň, protože jako když to máte i přes oči, je to takový divný. No, nebo není to to pravý. Tady se podíváme na nějaký zprávičky. Tady. Okřídlený agent, Indové zadrželi pakistánského holuba kvůli podezření ze špionáže. No, ono to vypadá jako bláznivost, ale jestli to byl holub, mohl mít na nožičce nějakou zprávu, to zas mě tak šílený nepřijde. Tohle je zajímavá věc. Microsoft od července nahrazuje desítky novinářských pozic umělou inteligencí, lépe řečeno robotama, který budou dělat zprávy. Myslím si, že hůř je dělat nebudou. Zprávy jsou zprávy, i když ten algoritmus samozřejmě vytváří člověk, ale bude to zajímavý, Google pracuje na tom samým. To bude jedna z těch změn, které se odehrajou. Tohle je taky dobrý. Tady opilý muž v Brně údajně přijel na čerpací stanici autem své babičky a s lahví sektu v ruce požadoval po čerpadlářce, aby se napila. No, chtěl se malinko sociálně družit asi, no. Já ho chápu. Lupič se na vyloupení banky nevybavil příliš propracovanou maskou. To opravdu ne, asi spěchal. A když se na sebe podíval, tak si řekl, to nikdo nepozná. Stoupá počet rozchodů párů, které se seznámili během pandemie. Po sundání roušek zjistili, že jsou oškliví. Já na tom naopak vydělával. Já jsem si zakryl ksicht a hned po mně koukali holky víc ještě. Malý chlapec vyrazil po rušné silnici za babičkou, nesl jí 7 korun. To je dojemný příběh. Pořád ještě dobrý, že jde za babičkou a nese jí. Jiný jdou za babičkou, aby si odnesli něco. No a kočka na Jablonecku způsobila, prosím vás, nehodu cyklisty a co čert nechtěl, utekla. To je zpráva. Tohle ty roboti zvládnou taky. Manželku zmíjí zabít nedokázal, tak jí dorazil kobrou. To jako je odborník už, který věděl, co dělá. No tak vidíte, ty roboti, ty mají šanci. Tak, to by bylo pro dnešek všechno.